Tak teď už máme s číslem 78 Josefa Urbana a Jaroslava Urbana na startu. A nejenom ve městě samozřejmě, takže těšíme se, že letos to nebude jinak. Oh,
Hradci přivádí velkou show na trati a kurám sem dovezla kdo jiný než rodina posádka Urbanových. Ale vidím tady, jak tady mají zakouřené přední vrzové kotouče, ta kola, byť to byla kola, bylo bez něco vidět, takže Josef Urban a Jaroslav Urban, kteří vás tady každý rok razantně baví svými smyky.